Přestože k představám o Rio de Janeiro patří spíše pláže, slunce a spousta barev, v současnosti to neplatí. Na brazilských módních dnech se ukazuje, že méně je někdy více. Například návrhářka Fafa Cosenza se naprosto spokojila s barvami černou a červenou. Působí prý sebevědomě a eroticky. Pracovali jsme s ženským vesmírem, ale ne tím cukrátkově růžovým. Brali jsme ženu jako válečníci. Bojovat o své místo na módním slunci musí dnes i tato návrhářka. Mnozí brazilští experti totiž svým tvůrcům vyčítají, že zapomínají na finanční krizi a tvoří si, jak je napadne, tedy draze. Je nevhodné zabývat se dnes takovým množstvím různých materiálů. To je plýtvání. Vždy čaty se mohou vyrobit mnohem levněji. Módní dny pokračují v Riu až do pátku. Představí se na nich 35 domácích návrhářů.